poměrně známými díky jedné soutěži Československé televize, která se jmenovala Triangle, pamětníci si možná vzpomenou. A na přelomu 80. a 90. let v téhle soutěži kapela Ken zabodovala asi třikrát a jedním z těch zlatých trianglů byla i pomalá věc, která je o takovém tom delíriu těl a duší, která se jmenuje Exploze, která doufám vám nabídne možnost zatancovat a odspívat s náma, kdo zná. Myslím, že většina jste to někdy slyšeli, tak si s náma zaspívat Exploze. Oh,